Čau, vítám tě u dalšího videa. No a dneska si opět zahrajeme FIFU, kariéru za našeho profíka. Jdem na ní. Tak, za kamerou jsem tady hrál zápasy jako třeba proti Hertě Berlín, který jsme vyhráli 1-0. Pak jsme hráli proti tomu Ačku, absolutně nevím, jak se jmenuje, to jsme vyhráli 3-1. Potom jsme hráli dva národňáky proti Španělsku, kde jsme vyhráli 3-0 a proti Portugalsku, kde jsme vyhráli 2-0. Proti Hoffenheimu jsme remizovali a proti Borussii Dortmund jsme překvapivě prohráli. No a teď nás tady čeká pohárový zápas a 4 další zápasy, které si dneska zahrajeme. A v příští epizodě bych to udělal tak, že bychom dohráli kompletně, že bychom... kde to? Jo. Že bychom to dohráli do 26. února. A v další epizodě bych kompletně dojel 3 měsíce, takže tady ty všechny. A vlastně by to byl konec. Takže řekněte mi, jak by se vám to líbilo. No ale my už se jdeme vrhnout na pohár, který nás čeká proti Bayeru. A každopádně si tady lehce jenom uděláme zase tady to, protože já zase vím, že prostě chápete. Každopádně tady můžu změnit strany. Jo. Tak to mě nebudeme. Každopádně dáme si takovýhle drezy a jim dáme taky alternativní. Jakož je to docela důležitý postup, protože já nechci vypadnout hned ve třetím kole toho poháru. Mimochodem efekty, zvuky a komentátor mám tady aktuálně vyplý, jak můžete vidět, tak kdybych to zvýšil, tak to samozřejmě dělat nechci, aby nám to nerušilo, přitom kdybych něco říkal. No a teďka už jenom musíme čekat, co se stane a teďkrát tohle přeskočíme. Tak, dáme a pánové, teďka tady to takhle naklikneme. No a 4 góly v posledních 3 utkání, to není úplně moc dobrý, ale jako i tak se to dá. Tak, hraje se samozřejmě Bayeru Leverkusen. No a tohle je nám úplně jedno. Z Bay Arena, to mi docela připomíná Allianz Arenu, nebudu vám kecat. Jenom trošku. A už se bojím, že v tom poháru už to i tak bude těžké, obzvlášť když máme tady špatného toho. To není úplně zrovna dobrý příklad, který ho nám zrovna FIFA nalosovala, protože oni jsou, i kdybyste si to dali na easy, tak byste jinak byli až moc, tak jsou stejně jak dobrý. Protože Bayer je docela silný, co se týče ohledně prostě jako obtížnosti. Kdybych si dal úplně tu nejtěžší, což je nejtěžší obtížnost tady v té hře, druhá nejtěžší je legendární, která je zase nejvyšší ve FIFA 23, ale mě to třeba vůbec nezajímá. Každopádně teďka jdeme se podívat na nějaké šance. U další šance, čus. Pozor, náš tým sečka dává šanci, nedal šanci. Dobře, měl by to být ale rohový kot. Teďka. Ne, je to žlutá karta, pozor. Dobře, u další šance čau. Pozor, teďka Union Berlin je v šanci, je to gól, dámy a pánové. Union Berlin vede 1-0 nad Bayerem. A už si tím lehce zajistil postup v poháru, který můžou vyhrát místo titulu. U další šance, čau. A dámy a pánové, Berlín vede už 2-0. Se kapitán Vesga prosazuje. A tentokrát už je to 2-0. Takže u další šance zase čus. Pozor, šance Berlína, berlínské barvy dokázali, každopádně já to nechám asi nějak takhle, abyste líp viděli hru. Tamhle už se hraje s balónem. Bayer má balón. Dobrý. V pohodě. Pozor.
Unión Berlín má teďka šanci, může zkontrolovat centru. Ne. Hradecký a je to... Není to gol. Ne, není to gol, není to gol. Každopádně, jestli chcete, tak můžeme udělat nějakou kariéru trenéra. Ale... Nevím, jestli úplně... To bude počkat, pozor. Šance, šance Bayeru, dobrý, v pohodě. Je na pohodku. No a vypadá to, že do šatem odejdeme možná se stavem 3-0. 3-0, pojď, zkusme 3-0. Je to gól, 3-0. 3-0 v poháru. Nechápu, proč zrovna proti Hoffenheimu to bylo tak těžký. Ale jo, vedeme už 3-0 nad Bayerem Leverkusen. Teď je to ale o mnohem těžší, protože samozřejmě teď si už zapnou takovou tu rage sílu, každopádně já už to dám zpátky zase do normálu. No a končí nám druhý poločas, teda první poločas, omlouvám se. A Berlín má nakročeno. Každopádně k zápasu bych, víte co, aby to nebylo moc dlouhý, tak řekněme, že odejdeme a 3-1, my jsme ještě dostali gol. Každopádně Hertha Berlin remizovala a vlastně je to asi ve skutečnosti jedno. A Hertha Berlin nakonec vyhrála 2-1. Bayern porazil, jo jasně, jasně, jasně. Jak to dopadlo u ostatních? Wolfsburg vyhrál 3-0, Gladbach vyhrál 1-2, Lipsko porazilo 1-0 a Frankfurt vyhrál nad Brémama. Takhle se nám vyvíjí pohár. No a už je tam jenom 8 týmů ze 16. No a nás čeká další zápas v lize. A ještě tady zajdeme na trénink. Tak. Tak. Každopádně už na čtvrtí trenýza nám vůbec nepomohla. Co? Jo. Takže asi náš bývalý profík, ze kterého jsem bohužel kariéru nedělal, tak měl nějaký trest, asi evidentně dostal dvě žlutý, nebo já fakt nevím. Ještě dáme herní nastavení. A tentokrát dáme pro profesionála nebo profesionála. Já bych dal... Ty kráso. Jako ten profesionál bude těžký a poloprofesionál bude takový střední, že oni budou střílet. Víte co, necháme tohle. A tohle to bude poslední zápas, který dneska zahrajeme, protože mě čeká spoustu dalších věcí, které budu muset ještě udělat. No a samozřejmě uvidíme se na výkopu. Tak dámy a pánové, jsme tady na našem hlavním stadioně. No a jdeme proti Schalke, který není úplně mírumilovný klub, co se týče hrát s Berlínem. Protože je docela silný, ale myslím, že v top 5 neskončil. Ani v top 6. Mám pocit, že vůbec neskončil, tě kráso. Schalke měl teď velkou šanci. Tak, rohový kop. Samozřejmě on to kopne do prostoru, takže se budu muset dávat velký bacha, kam míč balon, ale dobrý v pohodě. Teda kam míč balon, kam míč letí. Ale naštěstí jsme to vyblokovali, ale pozor, teďka další šance Schalke. Dobrý, ne, není to dobrý, není to dobrý, další šance, dobrý, zblokovaná. Ještě výstřel, ty kráso, teďka jsme museli zakročit výskokem, podívejte se na to, tady by měl být opakovaný záběr. Ano, dívejte na tu ránu, kterou mu tam poslal a musel dokonce vylítnout. Tak. Samozřejmě on to zase střelí do prostoru, takže já bych tam měl jít, ale dobrý, teď naštěstí ne. A ne, nemám šanci. Oni mají ještě šanci, šance, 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 šalké, šalce, šanké, dobrý. Tak trošku to nakopnem, no tam.
zrovna kam jsem nechtěl. Každopádně... Pozor. Pozor, šance šalke, dobrý. Šance šalke nebude. A přihláska, pomožte si chlapi tam dopředu. Pozor, dobrý, v pohodě. Šance šalke byla zlikvidována. A pozor, máme šanci. Máme šanci. Nemáme, ještě máme šanci. Tak, dobrý, ještě jsme furt u balónu, vy to možná nevidíte, ale já to vidím. A ty krásu, malé jsme dali gól šalke. A tenhle ten zápas je pro nás klíčový, protože pokud ho nevyhrajeme, tak nemáme 100% jistotu titulu. A co? Jo, další rohový kop. Pro nás už druhý. To je škoda, kámo. To je taková škoda. Pozor, šance šalke. Šalke. Pozor, šance šalke. Útočníci šalke se vydávají dopředu. Trošku se bojím, že šalke... Dobrý, kámo, tohle byl hodně ostrý zákrok, který si teďka připsal. Uši, pomáhejte si. Pomáhejte si, tak. Každopádně já můžu ovládat i ty týpky. Jakože jim můžu říkat, aby si nahrávali nebo kam chodili. Každopádně teď to dělat nebudu, protože je to zbytečné. Pozor. Pozor, máme šanci? Nemáme šanci. Už ne. Zlikvidovali. A teď pozor. Šalké šance? Ne. Žádné šalké šance nebude. A samozřejmě to počítadlo těch bodů vypadá takhle. O, pozor. Tak, pískej. Okamžitě pískej, jakmile budeš moct. Každopádně tě máme vyhlídnutý v merku, takže... Bacha na to, Snakesy, ty vado. Pomalu, Snakesy, hezky zpomal. Jen si pro tebe dojdu. Ti přeseknu půlku těla, Snakesy. Hele, a jedem. A je to gól! Vedeme 1-0. Můj profi, kterýho jsem vytvořil a dal do Unionu, se prosadil a dává v Bundeslize už 9. gól za sezónu v Bundeslize. Tak. Schalke má výkop. A očekávám nějaké další velmi těžké a navadné útoky Schalke, které se teďka mohly stát, ježišmarja. A Serdar dokonce dostal už tu žlutou kartu, ani jsem to neviděl. Jsme u balonu. Hele, ale ne, nemáme. Šalke má teďka šanci. Ale dobrý, máme tam obránce nějaký, takže snad přes mě dobrý. Pohodě. Naše obrana začíná být lepší. Začíná se zlepšovat. Pozor. Bacha na to. Každopádně, a je to gol. A vypadá to, že zase můj profi, ne, Kruis se prosazuje. A vedeme už 2-0 nad Schalke. A jak tak koukám, tak už nám končí druhý poločas, ano, přesně tak. Končí nám a fanoušci Unionu už by se měli připravovat nějaký rachejtla. Pozor. Schalke má útok. Schalke má nabitý útok hned z druhého poločasu, ale dobrý, ještě s tím pohodě. Už ji přehrávejte si. Důležitý je vyhrát, potřebujeme 3 body. Pozor. Kdybychom ještě dali, ne, jsme teďka měli asi 2 šance proti Schalke jim dát gól, ale nakonec jsme jim nedali ani z jedné šance. Jsme u balonu.
Oni mají ale tvrdou obranu, to možná neprojdeme. I když projdeme, možná. Ne. Jo. A ještě máme šanci. To střelá z dálky, ne, borci? Co? Ne? Kamo, oni si tam s tím hrajou normálně, jak děti. Já to vidím na té mapce, jo, ale... Pozor. Union bude hrát proti Freiburgu v dalším zápase, ale to bude až na příští epizodu. A musíme porazit, protože ty, jestli se nemýlím, tak jsou před náma. Tak pozor, pozor. A tady to, dámy a pánové, vypadá jasně. Každopádně ještě udělám jednu věc, já to teďka střihnu. Dobrý, můžeme pokračovat, absolutně nevím. A já vím, že vás to nezajímá, tahle série, ale mně přijde docela úspěšná ohledně toho, jak teďka hrajeme. A že bychom mohli aspoň nějaké té jedné sezóně získat titul. A pozor, pozor! Pozor, penalta. Penalta? Jo, je to penalta. A kopeme ji my, dámy a pánové. Držte nám palce. Kam to mám kopnout? Víš co, kopneme naši standardku. Tak. Pojď. On mi to chyt! On to chyt! To je had. Tak penaltu jsme neproměnili, bohužel. A naši standardku jsme bohužel nekopli, takže musíme se pomstít. Bohužel naši standardku jsme nevychytali, takže, ale i tak si myslím, že už bychom měli mít jistotu vítězství. I když moment. Ne, dobrý, pohodě. Schalke bude mít další zápas doma proti Dortmundu. A uvidíme, jak se bude dařit Schalke po teďkon, že prohráli. Jako vidíme, jak se jí bude dařit. Pozor! Ty jo, to je škoda. Byla to škoda? Byla to škoda škodolibá. A ne. Bylo to vyražené, takže to bude rohový kop. Pozor. Ne, ještě nemusíme říkat pozor, ještě jsme furt u balonu, ještě jsme u balonu, je to gól! Union Berlin se pomstil. No a dámy a pánové, já si myslím, že už to nestihneme dohrát, takže já tady požádám, ano, že chci k výsledku přejít a dokonce to skončí výsledných 3-0. A já asi můžu být s tím spokojený, takže vyjdeme do menu. Tak, uložit a odejít. Luggage Berlin. Tak, dámy a pánové. No a to pro tenhle ten díl ze série, z naší série profíka z FIFA 21 by skončilo. Za pár dní budu mít 23, takže budeme natáčet nějaký další kariéry, popřípadě nějaký zápasy. A jo, budu se na vás těšit v další videa. Čau, čau.